V obřadní síni Staré radnice v Trutnově byla v pondělí předána kulturní cena města Trutnova za rok 2016. Poprvé v historii byla udělena in memoriam a jejím držitelem se stal již nežijící pedagog a skladatel Stanislav Šidlák za významný rozvoj regionální kultury po roce 1946. Tak já si myslím, že on je takovým symbolem těch poválečných let tady, kdy kultura neměla na růžích ustláno a těch umělců tady bylo víc a nejdřív vlastně skončila válka, takže jedno hrozné období skončilo. A pak tady bylo velmi krátké období do roku 1948 a pak nastoupil prostě režim, který prostě určoval, co mají lidi poslouchat, jak se mají chovat, jak ta společnost má vypadat jako celek. Prostě nastoupil tady totalitní režim. On je prostě symbolem té doby těch lidí, kteří umělců, kteří tvořili, bez ohledu na to, jaká ta doba byla. Nakonec já jsem dneska jsem projevu říkal, co on všechno tady dělal, nebo jak ta jeho životní pouť byla vlastně pestrá i z hlediska té umělecké dráhy. Stanislav Šidlák, který se narodil v roce 1904 a zemřel před 30 lety, byl nejen jedním ze zakladatelů místní pěvecké a hudební jednoty Vítězslav Novák a ženského pěveckého tria, pro které upravoval lidové písně, ale také patřil k zakládajícím členům společnosti Bratří Čapků. V roce 1959 napsal pochod věnovaný k 700. výročí založení Trutnova s názvem Za radostnou budoucnost. Známá je rovněž znělka pro místní rozhlas Trutnov z roku 1947. No, byla jsem moc překvapená a moc mě to potěšilo, musím říct, jenom mě líto, že se toho tatínek nedočkal, protože by měl určitě velikánskou radost. Hlavně mě dostal do ty muziky, protože celý život taky zpívám hlavně, hrála jsem i na klavír, ale to jako se mi moc nedařilo. Takže jsem tatínka trošku zklamala v tomhle smyslu, ale jinak jsem od dětství zpívala a vlastně zpívám do dneška, takže ta muzika pro mě znamená moc. Nominaci na kulturní cenu města pro pedagoga Šidláka poslali do kulturní komise města Milan Majer a Eva Sachrová, která s ním v 60. letech učila na tehdejší 11letce v Trutnově, dnešním gymnáziu. V 60. letech jsem začínala na 11letce střední škole a pan doktor Šidlák končil pomalu svou kariéru. Velmi zaujal tím, jak se věnoval hudbě a mezi ostatními trutnovskými kantory určitě v tomhle vyčníval. Známý trutnovský historik profesor Vladimír Volov se domnívá, že kulturní cenu pro tuto významnou osobnost je třeba chápat jako ocenění nevelké skupiny poválečných kulturních pracovníků. Já si myslím, že to je velmi dobře, že ho připomínáme, protože on je jedním z reprezentantů té poválečné kulturní inteligence, která prostě do Trutnova přicházela v letech 45, 46, 47 a je na ní velmi zapomínáno, dokonce bych řekl, že v některých případech ji vůbec prostě ani neznáme pořádně. Kulturní cena města Trutnova se uděluje významným osobnostem města v kulturní oblasti. Jako první ji získal za rok 1991 bývalý kronikář města Antonín Just. V letech 2003 a 2010 nebyla cena udělena. Cenu obdržel také někdejší disident a prezident Václav Havel. Pedagog a skladatel Stanislav Šidlák je 29. držitelem této ceny v její 24. leté historii.